Nedávno testovaný Mi Note není tím nejlepším, co aktuálně můžete od společnosti Xiaomi získat. Nesestovaná verze Pro nabídne nejenom vylepšený display s Quad HD rozlišením, ale také úsporný osmiádrový procesor a hned 4 GB operační paměti RAM. Jestli tyto novinky ospravedlní razantní nárůst ceny je však otázkou. Xiaomi Mi Note Pro se po designové stránce neliší od modelu Mi Note, který jsme pro vás otestovali před pár měsíci. To ovšem rozhodně není urážka, právě naopak. Základem jsou dvě skleněné zakřivené plochy, které spojuje boční kovový rámeček, který se od středu rozšiřuje. Rozměry a hmotnost zůstaly zachovány stejné, jako u verze bez přídomku Pro. Potěší tedy tlouška 7 mm a vzhledem k použitým materiálům i v celku příjemná hmotnost 161 gramů. Jako celek působí konstrukce opravdu špičkovým dojmem. připodobnitý můžeme téze ze Samsungu Galaxy S6 Edge. Přetrvává však stejný nešvar klouzání zařízení po hladké podložce. Zařízení zkrátka rádo cestuje, pokud mu v tom nezabráníte. Sklo je sice tvrzené, i přesto se pádům doporučeme předem vyhnout. Dodám, že jedinou barvou, ve které se minout pro prodává, je námi testovaná bílo-zlatá kombinace. Přední i zadní skleněná plocha je krytá odolným sklem Gorilla Glass 3. Na té přední se výmá 5,7 palcový IPS displej se špičkovým rozlišením 1440 x 2560 pixelů. Výsledná jemnost je tak perfektních 515 pixelů na palec. Zde tedy pozorujeme první zásadní rozdíl oproti verzi bez přídomku Pro. Pochválit můžeme jak pozorovací úhly displeje, tak také barevné podání, které lze v nastavení navíc upravit. Příjemným benefitem je také možnost ovládat displej v rukavicích, což oceníte při mrazivých dnech. Jediné, co trochu zamrzí, je maximální jas displeje, který by mohl být ještě o trochu vyšší. I tak ovšem displej chválím. Pod displejem nalezneme kapacitní tlačítka pro ovládání systému. Ty jsou hodně umístěna, aby neubírala místo samotnému displeji. Pochválit musíme také tenké rámečky kolem displeje. Ten zabírá 75 přední části. Levý bok zhodně hostí slot pro dvě SIM karty. Jedna může být ve velikosti mikro, druhá pak pouze ve velikosti nano. Obě SIM karty podporují sítě LTE. Bohužel ani model Minote Pro nedisponuje u nás nejvyužívanějšími frekvencemi 800 a 900 MHz. Na LTE tedy narazíte jen ve velkých městech. Spodní straně dominuje výkonný a dobře hrající hlasitý reproduktor, který je efektním děrováním ukryt přímo pod hliníkovým rámečkem. Kvalitou sice neosloví audiofily, náročnější posluchači si však přijdou na své. Pravý bok je už typicky určen pro zamykací tlačítko a tlačítko regulace hlasitosti. Obě rovnou pochválíme za velmi příjemnou odezvu a pro palet vhodné umístění. Přesuneme se na zadní stranu, které v levém horním rohu dominuje čočka primárního fotoaparátu a dvojitá přisvětlovací LED dioda. Fotoaparát pro Xiaomi dodává Sony, chlubí se optickou stabilizací obrazu a světelnost se ustálela na hodnotě f2.0 a dokáže zaznamenat video až ve 4K rozlišení. Kvalita fotografií je za běžného dne jedním slovem špičková. Xiaomi nedělají problémy přepaly, stejně tak si hraje poradí s ostrostí a příkladným makrem. S ubývajícím světlem je samozřejmě pozorovatelný digitální šum, nejedná se však o nic, co by kvalitu snímku degradovalo. Skvěle funguje také optická stabilizace obrazu, která za všech okolností nedovolí pořídit rozmazaný snímek. Se stejně pozitivním hodnocením se přesuneme i k videokameře, která podává nadprůměrný výkon a jediným omezením je tak velikost interní paměti. Za fotoaparát a videokameru tedy náleží Xiaomi jedna velká pochvala. Nyní už se podíváme pod povrch této zajímavé novinky. Operační systém Android 5.0.1 Lollipop pohání osmijádrový procesor Snapdragon 810. Tak procesoru je na prvních čtyřech jádrech 2 GHz, zbylá nabídnou takt 1,5 GHz. Aby Xiaomi dotáhlo celé vnitřnosti k dokonalosti, procesoru sekunduje grafický akcelerátor Adreno 430, 4 GB operační paměti RAM a také 64 GB interní paměti. Z paměti RAM je po spuštění k dispozici zhruba polovina, s integrované paměti pak zhruba 55 GB. Celkově za to je Xiaomi Mi Note pro neuvěřitelně svižným telefonem. Výkonu má opravdu na rozdávání, což dokazují nejenom benchmark testy, ale i používání samotné. Mi Note Pro zvládne jakékoliv úkony s absolutní lehkostí. Zdrcující výkon je to, na co si velmi rychle zvyknete. Zde se hodí připomenout si kapacitu baterie. Ta nabídne pouze o 90 mAh více než u modelu Xiaomi Mi Note, což je prvním vážnějším ústupkem. Náročný Quad HD display si zkrátka řekne o své. Úspornější procesor však situaci vylepšuje. Naštěstí můžeme obavy alespoň částečně zahnat. Xiaomi Mi Note Pro vydrží bez problémů jeden celý den poměrně aktivního využívání, každodenní nabíjení však už tentokrát nutností. Klasickým znakem nadstavby je chybějící menu aplikací. Všechny jsou tedy vyskládány na domovské obrazovce, přepracována je také multitaskingová nabídka a notifikační lišta. Domenou nadstavby je také možnost vybrat si z velkého množství tapet a témat, která změní celkově vzhled systému, a to včetně ikon. Nadstavba je zkrátka pro hračičky, kteří rádi neustále objevují něco nového, v prostředí existuje nespočet různých možností uživatelského zásahu, které vás neustále motivují telefon upravovat. Co se týče nápomocných funkcí, hodí se snadné zmenšení displeje pro ovládání jednou rukou, které provedete jednoduchým tahem prstu z tlačítka domovské obrazovky doprava či doleva, podle toho, na jaké straně chcete zmenšený displej mít. Potěší také aplikace Optimalizace, která se rychle postará o čištění přístroje od zbytečných souborů, uvolní také paměť RAM a celkově se postará o další bezproblémový chod zařízení. Opomenout samozřejmě nemůžeme ani dodávané balení. V napohled luxusní krabičce bohužel nalezneme pouze nejnutnější základ v podobě cestovního adaptéru do sítě, synchronizačního USB kabelu, spony pro výjimutí SIM karty a základní dokumentace. Bohužel, ani na sluchátka se tentokrát nedostalo. Xiaomi Mi Note projebe ze sporu špičkové zařízení, které se může bez obav rovnat s aktuální špičkou na trhu. Velkou předností ovšem není jenom samotná funkční výbava v čele s 8 procesorem Snapdragon 810, 4 GB operační paměti RAM a povedeným fotoaparátem. Záleží si, Xiaomi totiž dalo i na designu samotném. Za novinku se tedy rozhodně stydět nebudete a velmi rádi prozradíte název výrobce. Design sklízel úspěch u většiny lidí, brutální výkon je pak onou skrytou třešničkou na dortu, kterou oceníte téměř při jakémkoliv úkonu. Cena 18 000 korun bohužel nepatří k těm lidovým, ve srovnání s aktuálními top smartphony se však i přesto jedná o cenu o několik tisíc korun nižší. Mezi velkého konkurenta můžeme zařadit například LG G4, které za podobnou cenu nabídne zadní kožený kryt, 5,5 palcový Quad HD display, 16 megapixelový fotoaparát s laserovým zaostřováním a 6 jádrový procesor Snapdragon 808. Výhodou je především přítomnost všech tuzemských LTE pásem. Alternativou je také Samsung Galaxy Note 4, který za cenu 17 000 korun nabídne stejně velký 5,7-palcový Quad HD display, 3 GB operační paměti RAM a 16 MP fotoaparát. Významným benefitem je také Pero S Pen, který z Note 4 dělá univerzální poznámkovník. Zaujmout rovněž může šámy minut bez přídomku. To za cenu 12 000 Kč nabídne o trochu horší Full HD display, 3 GB paměti RAM a slabší procesor Snapdragon 801. Xiaomi Mi Note projedle našeho soudu i přesto jedno z designově nejpovedenějších zařízení s excelentním výkonem, které aktuálně můžete na tuzemském trhu pořídit. Při výběru top smartphonu by teda zcela jistě nemělo uniknout vaší pozornosti.